a pánové, já aktuálně doufám dvě věci. První, že to rozmazání obličeje funguje a že jsem se právě omylem neodhalil. A druhá, že něco uslyšíte přes ten velký vítr, který tady je. O čem dnešní video je? Dámy a pánové, aktuálně máme 4:45 hodin ráno, 14. května 2019. A je to přesně rok, co jsem založil tento malý herní kanál. A by the way, pokud se neznáme, moje jméno je Lajdák. Jsem moc rád, že jste sem zavítali. A já bych vám tímto videem chtěl moc poděkovat, že jste se tak hodně dívali. Máme na tomto kanále něco přes 220 tisíc zhlédnutí. Máme za sebou 30 živých přenosů. Takové ty klasické streamy, všichni to už dobře doufám znáte. A také spoustu herních videí. A ještě jednou lidi, moc krát vám za to děkuju. Doufám, že tenhle rok bude ještě lepší. Chystají se nové věci, přijde mi nový monitor zhruba za týden a budu letos pořizovat nový PC, takže bude nový content. Máte se na co těšit a lidi, uvidíme se u dalšího videa. Zatím, cheese!